Jirko, co si myslíš, že by vlastně režisér měl vědět o zvuku? A možná ještě jinak se zeptám, co ty vyžaduješ od režiséra, aby ti sdělil, nebo jaký informace po něm vyžaduješ? No, já bych to rozdělil asi na dvě části, tuhle otázku, jestli můžu teda. Týká se to buď natáčení a potom procesu dokončování zvukové, takzvaná zvuková postprodukce. A tyhle dvě kapitoly bych trošičku oddělil, jestli to půjde. Před tím natáčením určitě je důležitý, abych věděl, co vyžaduje scénář. Scénář a potom posléze teda režisér, co obnáší jeho představa o stylizaci obrazu, tím pádem související stylizaci zvuku, třeba které věci se budou točit tak, aby byly platné z toho natáčení, ty, které se budou potom předělávat z důvodu třeba právě výraziva nějakého filmařského nebo stylizace do jiných jako sfér než realistický pohled na věc. A určitě je tohle dobrý si říct předem, aby člověk věděl, co si připravit a na co klást větší důraz a na co třeba menší a s čím počítat, že se pak bude muset naopak dokončovat až nebo předělávat v té části postprodukce. Čili když to, promiň, když do toho vstoupím, to znamená, že když dejme tomu, tam bude postava Fantomase v tom příběhu a dopředu už bude jasný, že bude přemlouvaná, tak tohle potřebuješ vědět jako dopředu, protože víš, že ten zvuk, vlastně ten kontakt je pomocný. A Přesně tak, přesně třeba, tak. to je takový banální příklad, Třeba že jo? no, to je jako extrémní případ, ale byl by to výborný příklad, teda protože samozřejmě jedna věc je, že jednak se nemusím tolik zabývat kvalitou snímání zvuku nebo dialogu toho Fantomase. Věnuju se hlavně těm ostatním postavám, které by měly být jako platný nebo použitelný v tu chvíli. A zároveň ale třeba počítat s tím, že ve chvíli, kdy si Fantomas s nějakou postavou jinou budou skákat do řeči, tak si musím natočit ten zvuk té postavy třeba zvlášť, abych ji měl z toho natáčení použitelnou případně a toho Fantoma se vím, že pak budeme přemlouvat s hlasem, který bude úplně jako z jiných sfér. Že? Jasně. Na tom natáčení určitě taky dobrý, aby ten režisér měl představu vůbec toho, co obnáší, jako řekl bych, kromě té umělecké části, taky tak trošku ta technická stránka snímání zvuku, protože často se třeba stává, že se vybere nějaká lokace, která je velice jako zajímavá po stránce obrazový. Architekt nebo kameraman vybere dům nebo vilu třeba, dejme tomu, která je úžasná, ale už se třeba moc nemyslí na to, že je zrovna vedle dálnice, kterou tam ale v příběhu nepřiznáváme. Potřebujeme točit historický příběh, takže naopak potřebujeme vlastně ideální ticho. A ta dálnice může rušit, nebo vybavení té vily, dejme tomu, může být vrzající podlaha extrémně, která se jako složitě potom řeší na tom natáčení, tak aby, že to jsou zvuky všechno, které my vlastně musíme eliminovat, pokud možno, a potom si tam dodávat případně při tom zvukovém dokončování v jiný podobě, nebo v jiných úrovních a tak dále. Takže tohle je dobrý, aby i třeba ten režisér trošičku byl obeznámený o tomhle a třeba netrval úplně urputně na tom, že to tady opravdu se musí natočit zrovna, protože je možný, že by to pak bylo třeba zvukově nepoužitelný a režisér by z toho byl vlastně nešťastný, že se to musí třeba předělávat zbytečně. A jaký je tvůj názor na to, snažit se maximálně o kontaktní zvuk, nebo naopak, někteří filmaři, zejména dříve, říkali, to je stejně vždycky jenom pomocný a posynchron, to je ten filmový zvuk. To znamená, abychom vlastně to ujasnili, tedy vlastně dabování sebe sama, že jo, jako kdy se vytváří ovšem úplně nová zvuková stopa, protože jestliže smažeme ten dialog, tak smažeme všechno, že jo. Smažeme i ty ptáčky, i tu řeku, která tam je, všechno, že jo. Tak co si o tom myslíš, jako no? Tak teďka je spíš trend točit víceméně hrané věci tím kontaktním zvukem, to znamená zvukem, který bude opravdu použitelný z toho natáčení, s tím, že se samozřejmě klade důraz hlavně na dialogovou část. Ruchy se snažíme eliminovat a ty se tam potom právě dodávají až ex post v úrovni, která jako je zajímavá pro ten příběh nebo pro to vyznění nebo pro srozumitelnost taky a tak. A je takový trend spíš ty hrané věci točit takhle protože většinou samozřejmě ten herecký výraz je autentičtější,
pokud herec hraje oblečený v kostýmu, má v rukou nějaký rekvizity, pohybuje se v nějakým vymezeném prostoru, i vlastně ta akustika toho prostoru může hrát roli. Třeba jinak budete mluvit v kostele a jinak v malé místnosti. A to všechno hraje roli a vlastně i ten hlas jako podporuje veškerý výraz toho hereckého stvárnění. A někdy nebo i někomu se špatně vlastně tahle věc napodobuje potom ex post v tom studiu. Ale zase jsou třeba žánry filmový, který v podstatě vyžadujou nebo jako snesou to posynchronování, teda to znamená ten dubbing, jakoby v anglicky řečeno. A to jsou třeba pohádky, nebo právě některé typy třeba historických příběhů, anebo právě taková věc, jako si zmiňoval s tím Fantomasem, když by tam byla postava, která takhle mluví, tak je nutný potom přemluvit třeba větší části scén, nebo kolikrát i celý film, když se má, dejme tomu stěžení, to je ta hlavní role herecká přemluvit. Ty jsi tady použil několik výrazů, tak co to je posynchron, jsme asi vysvětlili, ale pak jsme tady řekli ruchy, nevím, jestli jsme zmínili atmosféry, pojďme to nějak jako, tak jako zjednodušeně říct, o co vlastně jde, pokud někdo nebude vědět. Tak filmový zvuk se vlastně rozděluje do několika známých kategorií. Ano. To jsou dialogy, ruchy a atmosféry a hudba, když to řekneme velice jednoduše. Dialogy jsou veškeré mluvené slovo, to znamená herecký dialog, může to být taky komentář třeba ať už v hraném filmu nebo v dokumentárním filmu. Může to být průvodní slovo třeba v animovaném filmu, tam je to zase trošku jako jiná kategorie, ale veškeré mluvené slovo je teda spadá pod pojem dialog. Pak jsou ruchy a nebo efekty, taky tomu říkáme, a atmosféry, to jsou věci, které znějí kolem nás, to znamená zavírání dveří, pokládání skleničky, nalívání čaje, až po efekty typu výbuchy, výstřely, jo, válka, a to všechno souvisí s ruchovou stopou, čili to jsou ruchy, neboli SFX, sound effects, moderně řečeno teďka. A atmosféry jsou jako vlastně taky v podstatě ruchové plochy, ale jsou to plošnější zvuky typu atmosféra města, atmosféra lesa. Asi si každý představí pod tím pojmem něco trošičku jiného. Tyhle atmosféry se vlastně skládají z mnoha a mnoha vrstev často. Není to tak, že bychom jako nastražili mikrofon v lese, natočili jednu atmosféru a s tím si vystačili po celý film. Ty atmosféry se musí měnit, aby film měl nějaký charakter, to znamená ranní atmosféra v lese bude znít jinak než polední, jinak než večerní. To samé zase ve městě, klidnější město v noci, kde úplně jinak zní zvuky, třeba z dálky se ozývají jinak než v poledne, kde je rušno a všechno je takový jako suší trošičku. V noci se to víc nese s takovým jako echem nebo ozvěnou. No, takže to spadá vlastně pod atmosféry třeba takovýhle věci. A pak máme tu hudbu. Pak je hudba. A hudba, tak to asi je, jako si člověk představí nejsnáz, ale zároveň je to vlastně řekl bych, jako nejabstraktnější součást toho zvuku, protože ta nám dává víceméně hlavně emoci. Přináší. A je to nepřirozená věc, kromě toho, že některá hudba může znít jako z placu, že tam je zaplej třeba televizor nebo rádio, tak to je jasný, ale ta hudba je vlastně hrozně umělej prvek, že v tom filmu, protože vlastně odnikaď nehraje, to je to, co tam přidáváme my jako... My jako podporujeme vlastně ano. Tu... A kde je teďka, kde ty cítíš třeba tu hranici toho, že přijde režisér a řekne, tak odsaď sem bude muzika, a ty řekneš, ne, bude odsaď sem, a teď začne hádka, jako. Tak kde je to jako... No, tak nezažil jsem, že by byly úplně hádky, ale samozřejmě jsou určitý debaty o tom vůbec o charakteru hudby třeba, jak vybrat si, že někdo třeba říká, ano, tahle hudba je krásná, ale tady už trošku, jak se říká, tlačíme na pilu, už trochu ty emoce zbytečně jako podporujeme, pojďme dát něco jednoduššího, nebo nemusí to být tak jako monumentální hudba třeba v tomhle místě a tak. Takže to už je jako víceméně spíš zase na debatě mezi režisérem a hudebním skladatelem. Ale já jako mistr zvuku, dejme tomu, přistupuju k tomu tak, že se snažím respektovat jako nápady a jako to rozhodnutí režiséra o tom, jaká hudba a kde bude použitá.
ale zároveň, když cítím, že trošičku třeba bychom podpořili určitou scénu tím, že tu hudbu posuneme, nebo střihneme, zkrátíme, nebo naopak prodloužíme, tak se snažím to navrhnout a často to neprojde. Ano, je to o té toleranci potom vzájemný, že jo, aby režisér teda, tak jako jsem říkal několikrát tady v tom videu, že dobré nápady musí umět přijmout, jo, i když je teda ten generál, který musí teda rozhodovat o tom. No. Dobře, a teďka teda ta postprodukce, my jsme teda vlastně hodně už naznačili, a ty jsi to chtěl sám rozdělit, mluvili jsme o tom natáčení, a co v té postprodukci teda od režiséra bys chtěl? No, tam je důležitá, zase bych řekl s ohledem, nebo v závislosti na žánru toho filmu, je důležitá debata o tom, jak ten zvuk může podpořit v té zvukové složce ten daný žánr nebo vyznění filmu obecně. Jako. Takže myslím, že je určitě důležitý si tohle samozřejmě říct už před natáčením, ale po sestříhání filmu a po dokončení té finální kopie, takzvaně offline říkáme, že jo, nebo zamčená kopie se tomu říká, to znamená film už má nějaký tvar, už má nějakou dílku, nějaký rytmus a tak dále, tak je určitě užitečný si říct, do jaký míry budeme ten film stvárňovat tím zvukem. To znamená, jestli právě se třeba rozhodneme nechat komplet celý zvuk z natáčení, ten kontaktní zvuk takzvaný, a budeme s ním pracovat a na něm stavět, anebo jestli třeba některé scény vyměníme za zvuk jako úplně nově vytvořený, to je možnost určitá, nebo jestli budeme třeba ty ruchy nebo zvuky stvárňovat jako realistickým způsobem, anebo nějak stylizovaně, což se třeba týká, dejme tomu scén nebo filmů, kde hrajeme s nějakým vnitřním pocitem té postavy, třeba když bychom se pohybovali v prostředí, dejme tomu, nevídomýho člověka, tak určitě budeme se snažit i v tom filmu podpořit zvukově to jeho vnímání jako toho prostoru třeba a to, co slyší jinak než člověk, který vidí, že jo? Nebo když to bude film z Blázince, tak může být zase úplně jako jinak nějaký psychedelický plochy téměř až třeba použitý a tak. Takže tohle je důležitý si říct a ten důraz na to potom klást. A pak teda přichází ta fáze, kdy já třeba něco připravím, režisérovi ukážu nějakou část filmu, jestli tudy cesta vede a pak se pokračuje dál. Mm-hmm. Ještě taková úplně, jako dá se říct, technická otázka, ale často se s tím setkávám, že se hodně jako pracuje na té obrazové složce, teď se vracím k natáčení, ale zvuk díky tomu, že ty zařízení mají ten zvuk jako sami už sobě, myslím tím ty foťáky, ty kamery, ty mobily, tak se řekne ten zvuk, to jako natočí ten přístroj a tak dále. Co ty si myslíš o tomhletom přístupu k tomu samotnému natáčení, že se tak trošku podceňuje ten záznam toho zvuku? Myslíš třeba ve chvíli, kdyby jsme používali foťák nebo kameru, která má na sobě zabudovaný nebo externí, třeba No, tam je největší problém ve chvíli, kdy si ten člověk, který s tím pracuje, neuvědomí, že právě musí, a to se týká třeba ale i dokumentárních filmů nebo záběrů, který děláme film o filmu, třeba teď jsem to zažil nedávno zrovna na natáčení, a ten dotyčný kluk byl poměrně jako šikovný, ale evidentně neměl zkušenosti s tímhle, takže se ukázalo, že třeba mu nedojde, že právě točí rozhovor na ulici před domem, kde jezdí auta. Takže dejme tomu, i kdyby ten rozdíl mezi dialogem a těma to atmosférou okolní byl natolik dobrý, že by se třeba dal použít, což teda navíc nebyl ten případ, jo. Tak je problém ve chvíli, kdy v tom střihneme, že jo, protože když potom, nebo chceme použít tu výpověď mimo obraz přes záběry, které jsou, dejme tomu, poetický nějakým způsobem, krajinka dokresluje nějakou jako zase líbivou atmosféru toho příběhu a přesto jede komentář pod nímž teda jedou jako auta, že jo, dálnice a to, tak to je prakticky nepoužitelný a je zničený celý ten efekt toho té výpovědi. A stejně tak tady na těch zařízeních je zrádný, kdy jsou zrádný ty momenty, kdy si ten člověk neuvědomí, že je krásný točit na dlouhý sklo, to znamená, jsem daleko, mám přiblížený horce blízko, ale ten mikrofon takhle jako daleko úplně nedosáhne většinou, takže je lepší třeba tu výpověď točit s tím foťákem blíž na širší sklo a být s mikrofonem blíž, abych právě eliminoval ty ostatní zvuky. Když už teda nemůžu použít nějaký externí mikrofon, nebo nemám na to čas, nebo ho nemám. Mikroport.
nebo mikroport, nebo tak. Takže jako, ano, to bývá takový spor mezi vámi a kameramany, že vy vždycky lezete do toho obrazu s těma mikrofonama co nejblíž k tomu herci. Že jo? No, vy jste ho nejradši u nás spali úplně do pusy, že jo? A kameramanovi to vadí, protože to vidí. Že jo? Takže... To má tenhle důvod právě, aby ten odstup, jako takzvaný odstup signál šum, se tomu říká třeba, že jo? Což je zase techničtější, ale odstup signál prostředí, aby byl co největší, no? Aby jsme s tím pak mohli pracovat dál. Ano, aby to bylo taky srozumitelné, protože potom už i když máš takovýhle velký krásný studio, tak když ten zvuk je poškozen tou dálnicí, tak většinou s tím skoro nejde moc nic dělat. Že? Jsou na to dneska všelijaký takovýhle pluginy a přístroje, který, nebo programy hlavně, které dokážou teda to pozadí eliminovat a vyčistit, ale je s tím za prvý hrozně práce. A proč to neudělat dobře hned od začátku, že jo? A potom ne vždycky se to povede tak, aby ten zvuk nebyl poškozený. Hmm. Nebo trošičku jako technicky... Já tomu říkám laicky, jako že to začne znít jak z telefonu. Tak, potom, tak. No, že vlastně ten hlas, jak vy odstraníte to pozadí, jak odstraníte i kusy charakteru toho hlasu, no, že jo, vlastně zvukově. No. Nebo to třeba v extrémním případě může znít až jako roboticky, takže to se vlastně nedá použít potom. No. Hmm. Dneska už jsou teda pluginy. Tady třeba v tomhle programu v Pro Tools, v kterém pracuju, tak a v podstatě 99% světa v tom pracuje takhle na nějaký tyhle profesionální úrovni, tak jsou opravdu jako neskuteční možnosti. Už jako je to až jako téměř magický, co se s tím dá provést, ale jako prostě lepší je stavět ten dům od základu dobře, než potom tam dávat nějaký podpůrný prostředky. Často se stává, když už jsme u těch sporů kameraman, zvukář, jo. Kameraman má teď tu nevýhodu, že tu sice s námi v tuhle chvíli, ale musí mlčet. Tak, že vy dáváte tedy často herci mikroport, v případě hraného filmu je skrytý, teda ano. U dokumentu někdy více či méně třeba vidět bambulka nebo tak, ale u hraného filmu to děláte tak šikovně, že teda není vidět. Ale ještě navíc tam chodí ten chudák s tou tyčí a s tím klasickým mikrofonem, to je jako proč, že tam ještě musí být další? No, to je právě z důvodu toho charakteru toho zvuku, protože ten mikroport nikdy není tak, když to řeknu úplně laicky a hezky, není tak hezký jako z toho mikrofonu na té tyči nebo na tom boomu nebo tagu, nebo jak se tomu všelijak lidově říká. Jo? To znamená, je to pro představu třeba něco, jako když by byl obrázek v plné kvalitě, barevný a tak dále, tak to je ten mikrofon na tyči a ten mikroport je trošičku ošizený o nějaký složky, trošku třeba zrní, malinko šumí a tak, jako když to přirovnám k obrazu. Prostě ten zvuk z toho mikroportu má určitý charakter, dá se s tím pracovat. Někdy bohužel člověk s tím musí být i jako s hlavním zdrojem zvuku ve chvíli, kdy třeba je záběr opravdu tak široký, že se s tím mikrofonem nedostaneme blíž, což je právě taky častý spor, hlavně třeba na seriálech, kdy se točí na dvě, na tři kamery a jedna je hodně široká, mikrofon je 3 metry vysoko, jedna je uší a jedna je úplně na dlouhý sklo, se vychytávají nějaký detaily, že jo, tak. Takže tam jako vlastně ten mikrofonista je téměř bezmocnej, pak si nevystačíme s ničím jiným než tím mikroportem, ale pokud je ta šance a dá se to domluvit a dá se to natočit tak, aby se používal ten mikrofon jako plnohodnotně na té tyči, na tom tagu, tak je to vždycky lepší a hezčí zvuk a nehledě na to, že i vlastně se tam projeví určitá odezva místnosti, to znamená charakter právě menší místnost kontra třeba kostel nebo ulice a tak dále. A pak teda velice často se kombinují tyhle ty dva mikrofony. To znamená, že ve chvíli, kdy právě ten hlavní mikrofon na té tyči můžu brát sice jako hlavní, ale není třeba ta srozumitelnost úplně perfektní, protože nejsme přece jenom tak ideálně blízko, tak si pomůžu tím mikroportem, který musím barevně trošičku doladit. Se to vlastně takovýma různýma jako ekvalizací takzvanou. Kombinuje jako a vytváří se teda potom ta jedna dialogová stopa. Tak. Více mikrofonů. No, no. A někdy používáte i mikrofony, které jsou třeba skrytý na place, že jo, někde za nějakou kytkou nebo přesně. Tak, který pomáhá ještě jako přesně. Další zdroj toho zvuku, že jo. Často se to dělá, no, že třeba teď jsem kombinoval, zrovna jsme točili takový film, kde bylo kombinováno asi s 12 různých mikrofonů, teda myslím, jako třeba herců bylo 6 a k tomu jsem měl ještě 6 mikrofonů různě vyvěšených v tom prostoru, kde se pohybovali a znělo to hrozně pěkně, protože to dává takový, jako, já tomu říkám, jako předozadní prostor, takže ten mikrofon, který je vepředu, bere blízký zvuk a ty zadní mikrofony berou blízký zvuk zase v jiném místě, ale dohromady to dělá takový jako
pěkný prostor toho třeba té vily nebo domu nějakého. A jinak teda k těm mikroportům ještě u těch dokumentárních filmů, tak dneska už taky většinou je takový trend, že se schovávají, pokud to jde pod kostým, protože to přece jenom vypadá líp, než když je tady nějaká bambule, často teda bohužel ještě třeba jiné barvy, než jiné barvy. Na černém kostýmu bílá. Ano. Ale samozřejmě s tím ta práce je složitější, protože ve chvíli, kdy ten mikrofon může koukat ven, jako to mám já tady teďko, tak je ten zvuk prakticky jako téměř plnohodnotný, kromě toho, že ten mikrofon sám o sobě je vždycky trošičku horší než ten, protože je menší. Je to tím, že je malej, jo? Je to tím, že je malej, tak absolutně menší a tím pádem třeba basové frekvence nejsou zase tak úplně třeba jako pěkně čili přenositelný. Platí pravidlo, že čím větší mikrofon, když nesou tři lidi, jo, tak to je to pravý. Je to daný fyzikou, no. Jo, opravdu, jo, že teda jako ta velikost je parametr určitý teda. Takže když ho schovám pod ten kostým, tak to bude hezčí pro kameru, ale zvukově se s tím musí pracovat potom tak, že může znít jako, když to tady předvedu třeba, tak může znít takhle jako zahouhlaně, jo. Bude trošičku takový tupější ten zvuk, takže se s tím musí počítat. A nebo problém samozřejmě, když je třeba kostým nešťastný, nebo to tak to šustí různě. Jo. Já to tyhle, takže musí se speciálně vylepovat, jsou na to speciální jako podlepky různý a speciální takový vychytávky. Jasně.